Jedná se o požár průmyslového objektu, přibližně rozměrech 90x90 metrů. Jedna třetina objektu slouží k výrobě, přibližně dvě třetiny skladování různého materiálu. Nemáme přesné zprávy čeho, pro velkou intenzitu požáru jsme se nedostali k tomu, aby jsme zjistili, o co se jedná. Na místě zasahuje 7 jednotek profesionálních hasičů z Prahy a 12 jednotek sboru dobrovolných hasičů. Přibližně dvě třetiny jsou zničeny nebo zasaženy požárem. Děláme monitoring splodin hoření s tím, že pro obyvatele je zásadní informace v tom, že je dobré nevětrat, uzavřít okna, zbytečně nevycházet. Prognóza je ale dobrá, protože většina těch splodin se cestou rozptýlí a nemělo by to ohrozit lidi.